Některé projekty, které ve škole dlouhodobě organizujeme a připravujeme, je to projekt třeba bilingvního vzdělávání. Všem žákům popřál do nového školního roku mnoho studijních úspěchů také velvyslanec Spojených států amerických v České republice, pan Andrew Shapiro. Všem žákům přeji v tomto školním roce mnoho úspěchů. Hrozně dobře se češím. A právě proto si zasluhují tu nejvyšší možnou péči.